Nazdar všichni, vítejte zase u další epizody, která je mimochodem, mám takový pocit, 143. Tak a jinak dneska je pro vás středa a jak znáte moje rozhodnutí, o tom už jsem dřív mluvil, že mám v plánu nějaký ze dnů začít jakože vynechávat a nebudu v něj točit. A zatím se mi zdá docela dobrý den na vynechávání čtvrtek. Nevím, je to takový neutrální den, takže prosím vás, berte to na vědomí, že zítra díl asi nebude. Pravděpodobně. A jo. V dnešním díle, co uděláme, tak trošičku solárních panelů. A jako druhá věc, co bychom mohli, tak to, co mě furt žádáte o to tady zlikvidovat ten bordel, co máme před barákem, nevyužitej a podobně. Tak uklidit. A my se teda pustíme do výroby solárních panelů. Začneme s základním solárním panelem, který nemůžu najít, tady je. Tohle bychom uměli. Tohle bychom uměli. Tohle bychom neuměli. Tohle bychom taky neuměli. Takže jdeme na to začít s kompletníma výrobníma procedurama na na základy toho článku, protože pokud vím, tak elektrický obvod vycraftit neumíme vůbec. Tak, clear. Ani tohle to dělat nebudeme, ale tohle to budeme dělat. Svární panel naučen. Druhá věc, co neumíme, je tohle. Tak. Dobrý, další věc, co umíme. Generátor. Potřebujeme co? A já nevím, ta Iron Pets je v celku jednoduchá, ale já to vidím na tady tuhle tu... Cobble Pets určitě neumíme, protože to jsem takovou kravinu to neučil. To vím úplně stoprocentně. Machine Block. Ten zužitkuju, protože ten víte, že hodně často používám a zrovna nevím, jestli ho už neumím, ale podle mě ne, protože vždycky jsem ho musel dělat ručně. A znovu nabíjecí baterka. Enkoduj, hotovka. Což znamená, že umíme, umíme, umíme a umíme. Jdeme to tam naházet a jdeme zkusit poskládat celý solární panel. Jo, což mě připomíná, že jediný, co jsem neudělal, byl ten solární panel. Tak, ještě naposledy solární panel celý. Jo. Solární panel, tada. Doufám, že to bude brát náš coal dust, který umíme vyrábět. Šup, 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 šup. A vidíte, nikde nic tady není, ale hlavní, co umíme, je, že umíme dělat Refined Iron, který je patrovejš. A umíme i dělat Iron, takže to si taky nemůžeme stěžovat. A jdeme to zkusit. Matroše bychom měli jen doopravdy hodně. Tak se ukáž, chlapečku. Jak to, že neumíš? Jo, já idiot jsem to naučil dělat všechny věci na generátor, ale ne generátor, že? Dobrý vědět. Ten cold dust mě štve, ono my jsme to vlastně naučili nějaký ten jiný cold dust a já nevím, jak vyrobit tady ten správný. To by byl generátor. Ale jak na potvoru cold dust právě, že umíme. Akorát, že ten jiný a já asi zkusím něco jiného. Mně jde o to. Shift click, dobrý. Encoded pattern. Co to tady dělá?
To je jedno. Tak, my jdeme. Jak tady máme ten Koldas, tenhle stén. Tak nechat si vycraftit ještě dva. A teďka si jdeme... vykvestnout pár věcí, které budeme potřebovat a zkusíme, když tak udělat ten solární panel celý. Mě zajímá, na co to teďka čeká, na tu pitomou baterii. Teď baterku jsem to naučil do prčic, ale to si nemůže stěžovat, že to nemí baterii do prčic. Baterku jsem tam, Kriste pane, dával. Rechargeable battery. No. Tak kušuj, chlape, jestli mi děláš srandu. To fakt není možný. To je jedno. Ještě zkusíme solární panel. S tím, že použijeme tyhle sty. Ty koldasty by tam totiž měly jít, podle mýho názoru. Ale vezmeme si tenhle ten zpátky a vezmeme si i tu baterku, protože nechápu, proč mu ta baterka dělá takový problém. A nebo víte co, uděláme to tady takhle, baterku tam na chvíličku hodíme zpátky. A zkusíme si ji requestnout na dálku. A baterka je hned hotová, jo? Tak to fakt nechápu. Takže co udělám, je, že vezmu generátorovýho zmetka. Kde se vzala ta energie, to fakt nevím, jako tohle co teďka fakt netuším, kde se mě vzalo 6, 6, 8, 7 energie. Hlavně, že to baterku dělat umí. Ale to, kde, jak to, že mě to tu baterku nabilo, to fakt netuším. Jo, to mě nabíjí všechno ostatní, mě nabíjí i běhání do prčic. Tak jo, právě jsem zjistil, že mám úplně takový cool suit, že je schopný prostě mě nabít tu baterii, aniž bych chtěl a podobně. Tak, pokus číslo 2. Tady to psát nechci. Tady jo. Tak, doufám, že to vyjde. Ale ta baterka už bude nabitá za chviličku. Fakt nevím, odkud to bralo tu energii pomalu, ale to je jedno. Už to mý generátor, solární panel máme jeden hotovej. Přemýšlím, jestli jsem to neměl resetnout nějak, ale... podle mě to jde tak, jak jsem to udělal. A ještě jednou to zkusíme teda udělat. Že si requestneme jeden solární panel. Missing. Čekáme na baterii. Úžasný. Furt čekáme na baterii.
A zase baterka je znova nabitá. To je takový hůl jinýho zařízení tohle. A to, co jsem udělal, je 3239 s 0 EUčkama. Ach jo. Ach jo. Já se svoknu, což znamená, my si jdeme trošičku pohrát a jdeme zkusit něco jiného. A. U nás nemůže jít nikdy nic a jednoduchou cestou. To je asi 3-2-2-4-2. Ty krásu, co to je toto? Refined Iron to umí, neumí to pec a baterku taky. No já chci zkusit, jestli když tam teďka vnutíme tohle. Jo, jak to mi pojmout ten generátor, dobrý. A já si teda musím hold udělat další paterny. Ideálním případě dalších 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Spokojeno za nevše. Teď Iron Furnace to naučit. Teda tak složitá není. A prostě a jednoduše vyhodíme starý generátor. Tenhle vyhodíme. A vložíme tam tyhle dva nový. Já už jsem se lekl, že jsem tam dal dva generátory. Jenom vypadají stejně. A zkusíme to prubnout znova. Solar, begin. Hurá, hurá. Což znamená, že requestu 64 bez jednoho, což je 63. Muhahaha. Jo, dobrý. Teď už se můžu jenom dívat. Paráda, paráda. Jsem nechtěl. Chci totiž tuhle svině vzít. A pokud to půjde, tak ji vložit a vyklírovat, enkórovat, najde to. Takže si ji tady na schvál nechám, aby ji v příštím kole zlikvidoval. A měl o ní postaraný. Dobrý, nic říct si přát nemůžu. Solár pana, to je hrozný tady z toho dělat ten solár obyčejný. Jsem to jednou zkoušel, vůbec se mi to nelíbilo. Soláry? Stagnujeme na plné baterii. Když teď nad něčím přemýšlím, tak možná zkusím trošičku pozměnit recept na generátor tak, aby jsme mu mohli dávat prázdné baterky. Kterou si samozřejmě musím requestnout na dálku, když nechodím, aby se nenabíjela. Tebe vyšoupnu, tebe vezmu, tebe zruším. Hleďte na čistou baterii. Generátor. Jdeme to tam hodit, jdeme to zkusit, jestli to bude fungovat.
Pokud ne, máme o zábavu postaraný a můžeme jí dělat zase něco trošičku jiného, aby jsme to opravili. Takže 62 solárních panelů potřebujeme udělat. Máme dva. To je pokrok. 64. Bez dvou. Begin. Hurá! Yes. Jsme borci, pánové. Už nám to funguje. 5 solárů a 6 solárů a 7 solárů. Hustý. To by nám mělo dát. Low voltage. A 64 děláme, aby jsme udělali medium voltage. A to pak znamená, že budeme potřebovat 8 staků těch zmetků. A já to potvoráka naučím ještě LV transformátor, MV transformátor a HV transformátor. Tak, a je tady jedna kouzelná věc, kterou možná někteří nevíte, ale co? Tak, MAS fabrikátor je schopný pojmout libovolné množství energie. Jakožto můžete do něho rvát kolik chcete a on to prostě sežere. A co je jako bonus, tak to, že se vám vlastně bude zvyšovat jeho rychlost. Já nevím, jestli se vám to bude tak líbit, ale uvidíte. Podle mého je to docela dobrá věc. Dobrý, to je LV transformátor. Teď MV transformátor. To jsem nechtěl. MV transformátor. Enkoruj. A další věc. Bohužel po nás. MV transformátoru. Problém s izolovanými káblíkama. To je dobrý. To je ještě jednodušší, než jsem čekal. Už jsem myslel, jak to bude složitý to řešit. To by byly káblíky, machine block to umí. HVčko. High voltage transformátor, to je moje smrt popravdě. To je MVčko, ještě energy crystal do toho. To je jediné, co potřebujeme naučit, jsou ještě dvě věci. Takže já si potřebuju něco hodit dolů do hotbaru. Abych se tady uvolnil trošičku víc. Teď to potřebujeme naučit 4x izolovaný HV cable. Který je ideálním případě tohle 100. A bohužel pro mě nakonec budu ještě muset fakt letět pro jeden recept. Assembling machine, na to zapomeňte. HV cable. A pak už jenom poslední věc, a to je to naučit energy crystal, ale na to už fakt nemám místo. A popravdě, tady už se nám to začíná trošičku množit. Už nám dojde brzo stránka. Tak, a pak to zkusíme nechat craftit jeden možná medium voltage. Jo, ideálně. A nebo rovnou už high voltage. Tohle je nejjednodušší varianta. A došly nám nekódovaný patterny, což je špatný. Ale my to bez nich přežijeme. Cool, máme to. Ještě, že to má dvě stránky. Aha. Ale to je monstrózní. Já se skočím vypráznit tady do tohohle cool zařízení. Šup s tím ven. A ven. Ven. Zatím asi taky ven. A co jdeme dál? Jdeme se podívat, jak jsme tam zase sakra kopr.
Došel nám ten divný kopr. Ne, nedošel, on se jenom ještě nedostal na řadu do pecí, uchvatný. Zlý to zařízení, to není pěkný. To je na to, když děláte víc vlastně a ne ve skutečnosti jako druhý slot. Ale když bych k tomu teďka, mám takový pocit, přidal, jo, tins na to zrovna, tak to bude vyrábět bronz. Což je docela pěkná věc, to musí nechat. Tak, jde o to, že tomu musíme pomoct trošičku manuálně, a to tak, že já tomu teda nahážu ten koprdás, to bude úplně nejjednodušší. Není to úplně ideální, ale půjde to. Ten dust pak rovnou vezmeme. A šoupneme do indukčky tady vedle. Ať tomu co nejdřív dodáme ten kopanec toho kopru, který to potřebuje. Funguje to. Už to kraftí bone meal, uchvatný. Máme jich teprve 28, tak nevím, co to dělá. No ale bych to vrátil zpátky na 36. A furt nám chybí kopr, tady tenhle ten pitomej, ošklivý žlutej. Který jsme to naučili do kabelů. Takže hold, to vypadá na to, že to ještě budeme muset po staru naučit i druhý kopr. Což není pěkný, jsem myslel, že to je na to, natolik chytrý, ale bude to schopný pochopit. Raz, dva, tři. A rubber nám taky dochází. A paterny nám vlastně došly. Dobrý je to. Dolů, nahoru a doprostřed. Enkoruj. A bereme to jako druhou variantu výroby elektrických obvodů, když by nebyl jeden typ kopru. Protože ono v tom určitě bude bordel. Takže teďka by se to možná mohlo opravit a už to fungovat, doufám. Jakože nefunguje. 36 jich potřebujeme teda začít vyrábět. 36. Begin. Dobrý, už nestojíme díky bohu na tom, že nemáme kopr pro kabely. Tak. Tady vidíte, jak to šikovně přepaluje všechny ty možné ostatní věci. Dobrý. Venku je noc, já vím. Ale každopádně kopr nám zase dojde. To je jistý. Protože na kopr ještě nedošla rada. Ale vidíte, že tam kopr je šílený množství. Vezmu jedno iron ore, vezmu další iron ore, je tam další iron ore a je tam kopr. Kriste pane, to je ironu šílený množství normálně, to je neskutečný úplně. Nickel dust. Tohle tady ve skutečnosti není. Jak říkám. Je to paráda, no. Jakmile se to přepálí, tak už to bude úžasný, protože už budeme mít zásoby kopru, což momentálně myslím, že to je přednější než tady tohle, aby se spalovalo. Takže vypadni. Ty máš importovat
Iron Dust 21257, což je zrovna on, takže to je dobrý. To se pak naimportuje, jenom co na to dojde řada. Tak jsme na tom. Evidentně kraftíme. Je to dobrý. Aspoň medium voltage bych v tomhle díle chtěl mít hotový. Vlastně si to 8x 8 staků vlastně, to je 64, 128, 256, 512, jo, to je 512 těch zmetků, což vůbec není pěkný, 512 solárních panů na to, abyste udělali high voltage. Takže teďka jde industria craftový kopr třeba. Už tak jako tak bude ještě dlouho. A nevím, proč se to zase dívá po tomhle druhým kopru do prčic. Už máme jenom 25. Přeším, který z těch koprů je ten kopr, který to on chce po nás. Ten, co vyžaduje on, je 20257. 20257. 20257. Tenhle ten zmetek to je? Co to sakra? A vzniká nám z 2001. Takže popadneme 2001. Oba dva staky. A jdeme se o to postarat, o to zásobování manuální cestou. Tak makej chlape, makej. Potřebujeme z tebe dostat co nejvíc. A doufám, že to budou padat ven ty správné barvičky. Protože doopravdy potřebujeme docela okamžitou pomoc. Když tak dejte pauzu a hned jsou zpátky. Tak, já už to mám, ale očividně to teda nedělá zrovna tu nějakou special barvu, kterou bychom chtěli, ale každopádně tady takhle vyrobíme docela z kopru, bych řekl. Jenom to chvíličku boostat a došiftovávat to a hnedka máme 3 staky. Předělaný. Paráda. 10, 6 a je to tam. Nic, requestneme znovu 25, protože to očivně PS to se fixl na ten druhej. A já skočím zebrat ho zrovna. A měl by to být ten na ty kabely vlevo. Tenhle ten. Jo, ne elektrický obvod, ale na kábli. Tenhle. Hned se podíváme, co v sobě má. Jo, tenhle přesně má tady tyhle z těho šklivý zmetky. Clear. A potom, co jsme tam dali tam ty, by to mohlo být správně už. Takže solar. Mám jich 39, mají teda být jenom 25 ještě. Ne 125, ale 25. Begin. Dobrý, zase žádná krize. Protože doufejme, kopru máme dost. Já teda ještě půjdu přikopřit, aby jsme měli více kopru. Takže jsme dokopřili.
Teď už jenom počkáme na to, než to budeme mít kompletně všechno hotový. Hezký, to vypadá docela pěkně, se mi líbí tady tohle. Když nevím, z čeho se to dostává. Kromě toho, že z toho je kopr normálně. Divný, to je jedno. A je to tam. Tak, máme plno, kopru máme plno. A sakra, nám už došel rubber, to si děláte srandu. No nic, já právě proto, že ještě budeme muset začít dělat na starý kolena rubber. Uděláme rubber tree farmu, přepneme to na rubber supply asi. Jdeme na to. Ty pony, budeme sírat. Tady tohle teda pak uklidíme, na to asi věnu páteční epizodu, uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Takže dobrý. Nejsou si jistý, jestli na to budou fungovat. Ti zmetci. A nebo ne. Je tam 63, což by mělo znamenat, že to nějakou zasadilo. Jo, zasadilo. Takže jakmile dojedou ty stromky, tak už se začnou sázet jenom rubber. A asi pak uděláme to, že automaticky rubberwoodový dřevo půjde do sawmillu z vrchní strany. A nebo ze zadní třeba a půjde to vlastně, jo, to půjde ideálně. To bude ze zadní strany a z vrchu to budeme všechno vycucávat a budeme z toho dostávat rezin, který automaticky půjde tady vedle, kde dáme další EMI interface a odsud budeme získávat novej rubber cool, což bude paráda. Takže aspoň zase víte, co máte čekat od příští epizody. Já, to bude cool. To nám zase zabezpečí na chviličku zásoby. Tak já se podívám, kolik toho máme. No, hustý, máme už zase 32 minut, takže to je ode mě pro tuhle epizodu všechno. Víte, co máme v plánu udělat v další epizodě, kterou doufejme taky stihnu nahrát ještě dneska. A jo. Zítra teda ve čtvrtek není epizoda, se omlouvám, beru si opět volno, i když mám volno i tak, nebo mám práci, nevím. Celý tenhle týden mám přetočený, protože proč, protože bych nestíhal a protože jsou na chatě. A doufám, že už jste si všimli toho, že jsem vám asi doteďka neodpověděl na jediný komentář, což naznačuje tomu, že nejsem doma, což jsem se vám snažil vysvětlit celý minulý týden a podobně. Teď dojede jeden kopr a máme tady tin ore. Už ty právě dokopřili a už tinříme a děláme tin. Jo, ode mě to všechno pro tuhle epizodu a díky bohu, teď jsem na začátku epizody načetl quarry, takže se nám ten zbytečný přemnožený. No, prostě to nemáme tolik, to je jedno. Ode mě to všechno a znáte to. Hrajte Scraft, mějte se fajn a prostě jednoduše čau a hlasujte pro naše servery, podporujete Scraft, jak to říkám furt. Já, čau.